Přištěněte na země neteli můj jmenovatelné. Byla matkou, rodičkou všech 10 000 pojmenovatelných věcí. Proto, v čem ještě netrvá, přeje si věnovat svou tajuplnost. V čem už trvá, přeje si věnovat svou obratnost. To oboje vzniká současně a odlišuje se jen v pojmenováních. A to společné nechtě nazývané prvopočátek. Prvopočátek všech prvopočátků, výchozí brána všech tajemností. 2. Od nebesí se poznáváním krásno jako krásno vymezuje i ošklivé. Poznáváním dobra jako dobra se vymezuje i nedobré. A tak bytí a nebytí se navzájem rodí. Těžké a lehké se navzájem tvoří. Dlouhé a krátké se navzájem porovnává. Vysoké a hluboké se navzájem sklání. Souzvuk a rámus navzájem ladí. Přední a zadní se navzájem spojuje. Proto dokonalý člověk koná zasahováním a je příkladný beze slov a 10 000 věcí se udělá bez návodů, celdí se bez přináležení. Vykonalý se bez donucování a úspěšně se dovrší bez dalšího setrvávání v tom. A jen proto, že v ničem nesetrvává, nic mu neuniká. 3. Nevyzdvihuje nikoho jako úctyhodnějšího a tím mezi lidmi nevytváří rozdroje, nepřikládá nějakou větší cenu těžko získatelnému zboží a tím v lidech nepodněcuje snahy okrádat, nevystavuje na oděv nic žádostivého a tím v srdcích lidí nevytváří zmatek. A právě proto za vlády dokonalého člověka se mysli vyprazdňují a naplňují se jeho žaludky. Jeho své hlavosti se oslabují a posilňují se jeho kosti a svaly. Tím se obvykle dosahuje toho, že lid nemá v hlavě mudrování, ani v srdci skryté tužby. A od moudrých je nejmoudřejší nedovolovat si nějaké zasahování. Vždyť právě v konání nezasahování je podstata uspořádané vlády. 4. Cesta ta nekonečně plynoucí je ve všem potřebná, ale nikde nepřetéká přes okraj. Ach, jak propastná je, jako by byla prarodičkou 10 000 věcí. Potlačuje svou ostrost, přemáhá svou neuspořádanost, smírňuje svůj žár, ztotožňuje se se svým prašným světem. Ach, jak naskrz je prozáknutá, jako by byla opravdu existencí čehosi. Nevím, koho je potomkem, ale zdá se, že tu byla už před nebeským císařem. 5. Nebe a země netvoří z principu lidskosti, a tak z 10 000 v pecmi zacházejí jako se svandelými psy. Dokonalý člověk netvoří pro princip lidskosti, a tak se stovkami rodů zacházejí jako se svandelými psy. Hle, to, co je mezi nebem a zemí, jako by bylo rozdmychávané měchem, prázdným a tedy nezdravícím, plným té největší síly a vydávajícím ze sebe stále víc a víc. Další slova jsou zbytečná. Stačí, není hned přidržení se středu. 6. Duchovní hlubina nikde nezaniká a to je právě to, čemu říkám mno prvopočátku. A jeho otvor je právě to, čemu říkám kořen přediva nebe a země. To předivo jakoby skutečně existovalo. Vždy potřebné a ničím se nerozrušující. 7. Nebe, rozprostraněnost. Země, trvání. Nebe a země jsou společně schopné rozprostraněnosti a trvání. Nezrodili se jen pro sebe a proto jsou schopné dlouhé plodotvornosti. Dokonalý člověk staví do pozadí svou osobu a tím ji dostává do popředí. Staví stranou svou osobu a právě tím tu ona je. A protože netrvá na svých žádostivostech, právě proto je schopný tvorby své osobnosti. 8. Nejvyšší dobro je jako voda. V
Voda je dobrá a potřebná pro 10 000 věcí, i když nijak o to nezápasí. Nachází se tam, kde je to podle mnohých lidí zlé a je teda v mnohem, jako cesta dal. Pro dobro obydlí, dobej podzemek. Pro dobro srdce, jeho hloubka. Pro dobré lidské vztahy, princip lidskosti. Pro správnou řeč, důvěryhodnost. Pro dobré partnery, uspořádaná vláda. Pro správnou činnost, správné schopnosti. Pro každou dobrou aktivitu, správná včasnost. A jen proto, že o nic nezápasí, všimně. 9. Přehnat něco, až to přeteče přes okraj, což není lepší nechat to tak. Vypočítavě něco přeceňovat, což není lepší nevěnovat tomu pozornost. Přepinovat paláce zlatem a drahkami, které neuhlídáš. Setrvávat v přepichu a urozenosti a dospět tím k vlastní škodě. Úspěšně završit a jít od toho, to je věčná cesta dal. 10. Jedná plnost ducha v jeho správných mezích umožní nerozrušenost. Projevování životní energie až do té nejjemnější měkkosti umožní zůstat dítětem. Očištění a odstranění toho, co brání nazírání do té nejbytostnější prapodstaty, umožní nedopouštět se chyb. Milováním lidu správně vládnout umožní nedomáhat se zbytečným přemýšlením. Odechat, až se dáně nebry přirozeně otevírají a zavírají, umožní nebýt ve střehu jako samička při hnízdění. Ten a všechny čtyři strany jasného osvětlení umožní se trvávat i zasahování. Narodící se, skultivující se, mám to žít a děž.
je to, čemu říkáme podstata energie. 11, 30 tyček obepnutých houkotěmi tun. Není nutelný předpoklad vozu, ale jeho upotřebitelnost vytváří i to, co jeho jest, i to, co jeho není jest. Hrčířské práci jsou nevyhnutelným předpokladem nádoby, ale jejich upotřebitelnost vytváří i to, co její jest, i té, o co její není jest. Práce s průsařskými nástroji, kterými se vyrábějí okna a dveře, jsou nevyhnutelným předpokladem domu, ale jeho upotřebitelnost vytváří i to, co jeho jest, i to, co jeho není jest. Proto to ono, co jest, tvoří užitečnost věcí, to ono, co není jest, vytváří jejich použitelnost. 12. Pět barev současně oslepuje oko, pět zvuků současně odušuje ucho, pět chutí současně mate ústa, ohnivé koně a lov rozdivočí srdce a náhlé uzření vzácného zboží vzbuzuje v člověku chuť přivlastnit si to. Dokonalý člověk tvoří pro žaludky a ne pro vidiny, a proto se přidržuje tohoto a odmítá tamto. 13. Stavu milosti či nemilosti, co když se ozve na jednou strach? Blahobytu či utýranosti, co když se ozve na jednou mé tělo? Proč pravím? Stavu milosti či nemilosti, co když se ozve na jednou strach? Stav milosti přináší i obavu pádu. A tedy, co když se po dosáhnutí vysokého postavení ozve na jednou strach? Co když se po ztrátě vysokého postavení ozve na jednou strach? Proto je možné se opravdu obávat. Stav umilosti či nemilosti, co když se ozve na jednou strach? Proč pravím? V blahobytu či utíranosti, co když se ozve na jednou mrtvo? Protože, jestliže jsem naopak schopný stavu odtělesnění, jakáže utíranost? Proto, kdo žije ve váženosti, tělem učiní si bud nebesí, bude moci v podnebesí přebývat. Kdo žije v lásce, tak jako když si tělo zamiluje pod nebesí, bude mu moci být pod nebesí svěřené. 14. To, na co se dívám a nevidím, toho pojmenovatelnost nazývám to nejrozdílenější. To, co poslouchám a neslyším, toho pojmenovatelnost nazývám to nejrozdílenější. To, na co sahám a nedotýkám se, toho pojmenovatelnost nazývám to nejminimálnější. Ale tuto trojitost je nemožné nějak konkrétně pochopit. Protože její různost tvoří univerzálnost, její nejvyšší výška neoslepuje svojí září, její nejhlubší hloubka nezatemňuje svojí temnotou. Je to spletitost, která se nedá pojmenovat. Vždy znovu a znovu se navrací do nebytí. Do toho, čemu se říká beztvará tvářnost nebytí. Do těch podob věcí, o kterých se dá říci, že jsou absolutně rozplynuté. Káčíš tomu naproti a nevidíš toho hlavu. Sleduješ to zezadu a nedohlédneš toho ukončení. Přidrž se cesty minulosti, aby si se vyznal v přítomnosti. A schopnost poznávání počátků minulosti, to nazývám pamětí cesty dal. 15. Ani učenci, usilující poznat klady minulosti, ačkoliv pronikají až do těch nejjemnějších tajemství jejich počátků, nejsou schopni rozpoznat to do hloubky. Vždyť ani se to nedá rozpoznat. Proto je třeba se stále utužovat jako před přerodiním ledové řeky. A jak ostražitým je třeba přitom být. Jako kdyby hrozilo ze všech stran nebezpečí. A jak rozdážným je třeba přitom být. Jako ve chvílích, kdy člověk vykonává přivítací obřad. A jak vše pronikajícím je třeba přitom být. Jako voda z rozstávajícího se ledu. A jak je třeba považovat všechno za velmi důležité. Jako kdyby se stál před sebou jako před neopračovaným. Thank you.
jako kdyby byl bezednou hlubinou. A jak stále nevyjasněným je třeba přitom být. Jako kdybys si sám sobě připadal jako hlupák. Vždyť jak jinak bys dokázal ze své původní nevědomosti dopracovat se do stavu ničím nenarušitelné vyrovnanosti? Vždyť jak jinak bys dokázal ze své původní ustrnulosti dopracovat se do stavu té nejpřenesmírnější tvořivosti? Ti, co usilují o takovou cestu poznání, nikdy v ničem nepřetečou přes okraj. A jen proto, že v ničem nepřetečou přes okraj, jsou schopni nabírat do sebe stále víc a víc a konce v tom nikdy nedojdou. 16. Dosahováním těžiště vyprázdněnosti dosahujeme stav jednoty. V 10 000 věcech, které se neustále uskutečňují, pozorujeme jev jakoby stálého navracení se. Nespočetná množství myslících bytostí i nemyslících věcí jakoby se znovu a znovu krouživě navracela ke svým kořenům. Navracení se ke kořenům nazývám stavem utišení, a to je to, co je možné nazvat znovu objevením určení. Znovu objevením určení se vymezí i moje bytí a pochopení svého bytí, to nazývám pochopením svého správného smyslu. Nepochopení svého správného bytí bývá sebeklam, který plodí strašná nebezpečenství. Z pochopení svého správného bytí vychází následné formy chování. Formy chování pomlčka a následná veřejně prospěšnost. Veřejně prospěšnost, následná schopnost vládnutí. Schopnost vládnutí, následná účast nebes. Účast nebes, následná účast na cestě tal. Účast na cestě dal a z toho následná dlouhověkost. A potom už ztráta těla není žádnou smrtelnou. Všechny